Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si zahrajeme opět Minecraft. Nevím proč Minecraft, ale asi to bude nejlepší, protože teďka žádnou jinou sérii nemám rozehranou. Jo, minulý díl vyjde. Já to teďka ještě... mám už ho asi dostříhaný, ještě se na něj podívám radši. A potom ho hnedka vydám. Tady tohle taky vydám, nebojte. Tak. A nevím, co jsme dneska mohli dělat. Já bych asi nejspíš chtěl kopat jeskyně. Ačky, mám nějaký železný krumpáč? Ne, nemám. Tak se jdem vrátit. Tak pokud jste neviděli minulý díl, tak jsme našli ještě jednu opuštěnou vesnici. A v té opuštěné vesnici měli strašně, ale fakt strašně moc sena. Jo, určitě tady mám matruš. No, kde ho mám? Tady. Ne, tady mám svoje seno. Ano, ještě hodně. Tady mám svoje železo. Nějaký sticky? Jo. Boom. Svůj rupač. Tak, to bych měl stačit. Tak jdeme kopat. Já ještě jsem našel jednu jeskyni, ale... to radši mám, tak jdeme. Co to bylo? Já tady se vezmu ještě to uhlí, který jsem tady nedotěžil. Já už jsem tady totiž těžil, našel jsem pár železa, ale to jste asi neviděli, protože jsem to těžil v screamu, spíš myslím, že dobré, tak jdeme dál. Jo, bum bum, můžeme dát torč. Tady další úhly, no. Ježiš, tady je hrana, no tak to nic ne. Skejvku. Jako chtěl bych to diamanty. Ale počkej, mě teďka něco napadlo. Pod tím pod vesnicí bývají ty end portály, že jo? Takže tam něco bych mohl mít. Tam jsme se mohli jít podívat vlastně. Ale jako mohli jsme... O, zlato! No, to si vezmeme. Samozřejmě zlato si beru na zlatý jablka, na nic jiného asi to není dobrý. Železo další. Nice. Jo, teďka mám štěstí. Tak jsme 11 bloků pod povrchem vlastně. Za chvilku budeme mít bedroku. Já nevím, jestli tam ještě něco bude. Jako možná tam někde nějaký ty diaby jdou. A oni většinou bývají v takovýchhle polohách 10, 12 a víš. A tady ještě jedno železo, tak se tady rozsvítíme na něj. Bum. Vezmeme všechno. Tak. Ty jo, toho tady. Tak, železo máme. A to, jak jsem říkal, že tam dívají ty end portály. Normálně já jsem našel emeraldy, kolik jich tady je jenom jeden. Jo, to se rondu, ne? Jenom jeden emerald. Co? No. Se to vidím také, ano.
No, to je Emerald. Jo. Našli jsme Emerald, já jsem koupil jenom. Co mi stalo ještě s někým jiným? Myslím s Manditem. Jeho kanálu budete mít v popisku. My jsme zrovna netočili, jsme si jen tak hráli. Minecraft a vlastně jsme kopali bedroku, pak on začal o redstone. Měli kopat pod sebe. Super, no. Tak. Tohle úroveň je dobrá, tady budu kopat. To se mi líbí. Už to uhlí budu mít co dost a je. Tak, doufám, že mě slyšíte. Já nemluvím úplně nejvíc na hlas, ale doufám, že jo. Doufám, že tam nebudou zase nějaký jiný zvuky, protože to se mi většinou stává. Jo, ještě tady vykopem. Tak, kopem dál. Myslím, že jsem mohl dát torčku. Nikdy nic, dobře. Asi to dokopem tenhle krumpáč a pak půjdem. Žádná kejfka nikde, jo. To uhlí? Pak si uděláme ještě samozřejmě jeden žádný krumpáč. O, redstone. Super. Ale tady jsem nechal ještě jeden prostě. No já už bych šel zpátky. Je dobrý. Jsem zlekl, že tam narazím. Super, něco jsme našli. Ty jo, to jsme měli štěstí na ten emerald. Jako celkem velký. Ale radši bych diamanty. Vypadlo sluchátka. Tak vlazu nahoru. Tady jsem slyšel pavouka, ona je bez tak noc. Vlastně. Tam je kustlivec. Tam je kustlivec. Ježiš, nikde je obsaděný můj postel. Tam je kustlivec. Co to bylo? Dobře. Oni tady budou umírat, jak se probudíme, takže... Půjdeme ve vodě. Nic. Zomí skočil do vody radši. Tak. Co jsme našli? 17 železa. 30 uhlí, 41 redstone. 4 zlata. A jeden emerald. Super. A škoda, že tam byl jenom jeden. Radši bych, jich tam bylo trošku víc. Tak, kde to je? To nepotřebujeme, máme nějaký kosti, dobrý. Jenže mi teďka jídlo úplně nepotřebujeme. To je čtyra do kompastéru, to je ty máme trošku nějakou. Co to je? Blankita, chrbka. Když to čtu správně. Blakitná chrb.
Si můžu se vrátit. Tady to můžu otevřít. Tak tohle nalazíme pár bloků. Ale prostě tady najdeme nějaké věci. Já měl jsem natěžit dřevo, ale to teďka ještě máme něco málo. Tak to teďka řešit nebudem. Jablka a brambory stejně nechám. Já mám jídlo. A dost. A kolik ho jako mám? Tak tady, no, to už máme tak. Já si udělám z toho pár pecí. Protože si vezmu. Kru kraftě, tu dělám z těch pár pecí, protože mě tady nebaví vypíkat. Nevím, kolik jich uděláme. 7. 6. 7. Dělám ještě tu jednu. Mám tady 8 pecí teda, no. Ještě tak vyšlo krásně. Tak teďka se někam naházet. Bum. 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 Tak, tak. Ne, jsem dělal blbě. Bum. Bum. Tohle musím dát taky líp. Ej, dám jsi to sluchátka. Tak, bum. Nice. Jo, to už bylo super. Musím si udělal tak trošku víc, než potřeba asi. Tak. No, jsem si dáme když tak něco jiného. Takže budem, když přinesem 8 stků železa. Což asi nehrozí. Jako, já si udělám ještě jeden krumpáč železnej. Minimálně. Asi jenom jeden. Že já nám zase stky. Někde slyším kostlivce. To je nož, že se nám peče. Ne. Tak, máme 27 železa. Tyjo, toho jsem zase natěžil. Tak. Já teďka utřu styky. Styky. Tady jsou dva. Bude akorát stačit. A jeden krumpáč zkusím asi podívat do té vesnice opuštěný. Jsi tam fakt najít ten end portal. Ach jo. Tak, jdeme. Ježiš, když to nějak vypnul, tak ta chudba jedna. Něco jako štve a je. Ale někdy se jí trošku určitě taková smutná nebo taková děsivá někdy. To fakt jenom někdy. Tak jdeme. Můžeme jít tu, ne? Jo, je to tady. Do vesnice. Můj chleba! Mám málo. Málo. Tak. Tak. Dáme teď kdy vás radil. Tak. A tady někde bych mohla víc kejvka někde. Ještě jiná než tamta. Teda já nevzpříjím, je to. Tady vypadá, že nějaká velká kejvka, tak tam jdeme. On se pak musí kopat trošku dál. Zkusím se tady kopat. Či kde on ten, co je tam moc nový. Tam je někdy prdna. Jo. Já to hrozný zvuk, ano. Já nevím, že to správným směrem, ale vypadalo to, že to tu nemohlo být.
Tak. Rozo. Si vezmu moc rád. No, že jdu správně, jako. Většinou to bývá víc po 200, ale... Tak, jako... Nemusí to být po 200, jako... Já jsem jednou taky kopal úplně někam do mýma. Z vesnice. Protože tam byla malá kejvka, tak jsem... No, vlastně nebyla. Byla tam jenom šutry o povrchu, tak jsem tam začal kopat. Našel jsem to. Abych se přiznal, tak jsem jako nemůže teďka ještě zabít Ender Draka, to je jasný. První věc, nemáme... nebyli jsme v Nedru, to je první věc. Druhá věc, protože potřebujeme ty blaze zabít, aby jsme mohli být v Nedru. Slyším slyze. Nevím, jestli jste si to slyšeli taky, ale já jsem tam o někde slyšel slyza. A tady je kejfka, super. Rámeč. Budu to být krumpáčem. A tady je. Smrade. Stopadu paní smradě. Dobre, to si vezmu. A vždycky bude hodit. Tady koukám, že je nejnižší bod. Kurde, creepři. Když měl luk, tak je zabiju. Ale já luk nemám. Jo. No. Kurde, kostlivce. Smradě nic takhle nabrnul. No voice. Out, kamo. To může taky luk. Teda mega rány.
López. Lapistový chceme a enchanty. Tak, nějak si zahraníme. To je tady zlato normálně. Osm. No jestli to je osm zlata. Tam ještě železo. Je super, tak tohle to je lepší trošku, když mám full iron, že? Tady je další zlato. Myslím, že tady v té jeskyni. Co to bylo? Kurně nejvíme, co to bylo. Bedrock, super. Tak jdu dál. Domů spíš. Kudy? Kurně, šardejnice. Musnou půst. Bůžný. Kurňa. To je smrad skla. Ty ten slime. Ty vůbec, tak je tady. Kuličky si vezmu. Já jdu radši domů.
Máš tak už je noc. Jo, tohle videjko jsme trošku protáhli, no. Jsme kopali pod vesnici. Tak, trošku jsme ho protáhli. Já dojdu domů, vyspíme se. Asi pokud podleží je noc, tak se tam vyspíme. No tak, vyspíme se. Kouknu se projít teda vesnici. Trošku noci. Takže tak se s ním pohrám trošku. Kostlivec. Jedna zkratka. Úplně tady. Já nechci zabít, já chci jít jenom spínkat. Uj, tak lidi. Co říkám, co tady dělá takový divný zvuky, ale... Ty vuku! Uj! Tak to se zdrolo, to... Škat! Teďka už to vůbec nefunguje. Tak já myslím, že tady jsme to mohli ukončit. A budu se těšit u dalšího videa. Čau!